Takhle krásně zaspívala Salome ke 70. Karla Kryla na koncertě Aneta Langerová. Se mnou už je teď ve studiu jiná mladá žena, mistryně světa ve snowboard crossu a také olympijská medailistka Eva Samková. Tak vás tady vítám. Evo, dobrý den. Dobrý den, dobré ráno. Evo, vy jste se narodila 5 let po sametové revoluci. Kdo vám vysvětlil, co se stalo 17. listopadu? No mě to, my jsme to měli asi tak nějak, moji rodiče oba dva byli takový undergroundáci a jezdili na portu a byli to horolezci a všechno dohromady, takže celá ta atmosféra v té jejich partičce kamarádů byla taková, že jsem jako tušila, co se děje, ale nejvíc jsme si vždycky o tom, nebo co se stalo, ale nejvíc jsme si o tom povídali s taťkou vždycky, protože taťka vyprávěl, jak byl na vojně a pak i jak byl na nějaký demonstraci a tak, takže taťka vždycky mi všechno tohle převyprávěl. Tak se to tak zhruba odehrávalo? Já si myslím, že v okolo třeba 12 let, to bych jako nechci úplně říkat přesně, ale myslím si, že okolo toho 12. roku, ale myslím si, že to je v tomhle hrozně důležitý přesně to rodinný zázemí, jestli ty rodiče opravdu jako těm dětem řeknou, co se děje, protože v té škole si myslím, že nemůžete vždycky počítat s tím, jak ty dějiny se dají vykládat různě a někdy se věci přeskakujou, i když já musím říct, že u nás ve škole to tak nebylo, tam opravdu ten od první světové války do revoluce jsme to probírali jako velice, velice pečlivě, ale myslím si, že okolo toho 12. roku. To jste byla pečlivá studentka, protože u nás se probíralo kde co. A já se přiznám, že až později jsem pronikala k těm určitým věcem a stejně jako se snažím svoji dceři vysvětlit, co se stalo 17. listopadu, tak to vypadá trošičku jako v té staré scénce pánu Kajzera Labuse. Ježiš, to je nejlepší scénka, to miluju. Některé děti prostě nevědí, i když se rodiče snaží silou mocí. Existují ve snowboard crossu nějaké země nebo nějací závodníci, kteří pocházejí ze států, kde vládne totalita? Vnímáte tam ten rozdíl mezi tím, co máme teď my a co vlastně mají oni, nebo v čem žijí? No určitě tak teďka, protože máme za 3 roky, dejme tomu, olympiádu v Číně, v Pekingu, tak tam máme velkou partu čínské reprezentace, ať ski cross i snowboard cross a trénují je samozřejmě evropský, americký trenéři a je to znát hlavně, když si povídáte s těma trenérama, jak to funguje, jak vlastně musí fungovat s tím systémem celým, že to není vůbec jednoduchý, ale samozřejmě jako peníze tam jsou v tomhle tom. My tam máme Korejce, ale máme Jižní Korejce teda, závodníky a jinak si myslím, že asi ne, a máme tam vlastně i jako ruskou reprezentaci, ale vlastně na těchto jako ty jsou takový v pohodě. Dokážete si představit, že byste fungovala ve státem řízené sportovní organizaci, která by se starala o to, abyste vítězila na olympiádách a byla mistryní světa? No já bych ráda, aby ten stát to řídil, ale jako ne řídil, aby to podporoval, aby to mělo nějakou hlavu a patu, což u nás zatím nemá, ale o tom, jak mluvíte vy, tak samozřejmě, že ne, protože my se vlastně rozhodneme, na který závody pojedeme a když na nějaký chceme, tak nás tam v klidu prostě nominuje svaz lyžařů a je to v pohodě, takže to, aby jsme, my si to vlastně tvoříme všechno sami a protože člověk sám cítí, co pro ně je nejlepší, nebo ten trenér, takže to si nedokážu představit. Ne, právě já se na to ptám, protože vy vyprávění těch starších ročníků znáte, jestli si umíte vpravit mentálně do situace, kdy vy budete chtít jet na nějaký důležitý pro vás závod, budete vědět, že jste nadupaná, takže máte na vítězství a někdo z těch funkcionářů řekne, ne, tam nepojedeš. No ne, vůbec, to prostě jde, jako přesně člověk se na to připravuje. Já myslím, že jako pro mýho trenéra by to byla úplná prostě tragédie a pro nás, pro všechny, protože ten tým jako je velký a všichni se o mě starají a přesně to znám, přesně, protože jsem i na Dukle, tak to znám jako od Imricha Bugára a tak a přijde mi to neskutečný, že člověk se opravdu na to připravuje a hlavně si myslím, že ten dopad člověk nezná. Může mu to možná připomínat trochu, když se zraní, protože jsem zažila akorát jako zranění, těšila jsem se na sezonu a těsně před sezónou jsem se zranila a najednou člověk nemohl půl roku nic dělat, ale to přece jenom je furt trochu jiný, protože víte, že v tu chvíli zrovna třeba nemůžete chodit, ale tohle je úplně nepředstavitelné. Dokážete definovat svobodu tak, jak ji vnímá Eva Samková? Já furt jako nad tím přemýšlím, protože mám pocit, že tu svobodu vnímám a vážím si ji právě díky tomu, jaká byla atmosféra u nás doma a myslím si, že jsem ve skupině a ty moji kamarádi okolí jsou jako chytrý lidi, kteří si to uvědomují, zažili to a bavíme se o tom, ale
myslím si, že dost, že nám to stejně jako nedochází, protože jsme se narodili prostě ve svobodné zemi a nic není problém vlastně. Takže člověk se toho samozřejmě bojí a nechce, aby to jako přestalo, ale zároveň si ty úplně ty detaily nedokáže podle mě představit, kam až to jako může sahat ta nesvoboda. Takže já to vnímám tak, že samozřejmě můžu dělat práci, kterou mám ráda, můžu cestovat a zároveň, že prostě si člověk může dělat tady u nás, co vlastně chce a může být v klidu, nemusí se ničeho bát. Hmm. Já vás vnímám, Evo, jako bytost, která si té svobody váží a zároveň by ráda ještě něco dala bokem, kromě toho, že přinesete nějaké medaile a my si u toho zahulákáme, samozřejmě rádi a fandíme vám. Jak vypadá to, co dává bokem Eva Samková? O co se snažíte? Co děláte? Já nevím, jestli vůbec jako takový, co třeba pořádáme ty dětský kempy nebo nějakou výchovu té mládeže ve sportu nebo v tom našem odvětví. Možná to, ale jenom takový nějaký možná širší pojem o tom, že jsem i normální člověk, že mám nějaký hodnoty a vlastně i když je to takový klišé, tak si myslím, že člověk, když jde jako sám příkladem a ty věci nejenom říká, ale opravdu jako dělá a právě proto je pak nemusí říkat, tak to vlastně nějakou takovou jako slušnost asi těm, aby se člověk choval slušně a tak nějak jako svý nejlepší svědomí a vědomí podporoval tím, tak možná tak a tím jde právě tím příkladem. A u těch dětí je to hrozně hezky vidět, jak člověk i za ten týden poměrně ty děti se srovnají, jako u nás třeba na kempu, že jsou takový jako vtipný a pak, ale jsou vlastně hrozně sympatický, takže to asi možná, líbilo by se mi, kdybych nějak ten sport vlastně dokázala podpořit i jinak, než jenom, že závodím. No a máme ve vašich kemperech už nějakou budoucí medailovou naději? No my máme těch juniorů teďka hrozně moc, já když jsem začínala jezdit, tak jsme byli dvě juniorky a teďka najednou na soustřední nás jede 25 a pro mě to občas náročný, že je hrozně moc, ale jsou skvělý, takže máme ty juniory, který jezdí na juniorský mistrovství světa a pak máme ty úplně prcky, který jezdí po Čechách a jezdí na ty naše kempy a tam těžko říct samozřejmě. Jako já si myslím, že u mě ani v 15 nikdo nečekal, že se něco takového stane, že vyhraje olympiádu, takže ten člověk se může hrozně změnit i přesně až v těch 15 letech, že mu to se cvakne, do té doby může být zevl. Vy jste byla zevo. Já jsem furt trošku, podle mě. Ne, a tak to je ale zase dobré, jako to je docela praktické být zevo, protože vás ta atmosféra, když je těsně před olympijským závodem, tak vás to tak nedrtí, ne? No, jako samozřejmě v Soči mě to nedrtilo vůbec, to všichni si ťukali na hlavu, že nevím vůbec, že jsem na olympiádě, ale protože já mám to pozadí těch rodičů, že moji rodiče nejsou vrcholoví sportovci a já jsem vždycky tak jako po mně nechtěli, abych vyhrávala, chtěli jenom, abych se hejbala. Tak tím mi asi dali takovou nějakou zdravou jako sebedůvěru asi v tomhle tom. Takže jako je to určitě výhoda. Já jsem nervózní, ale myslím si, že v rámci možností. Posloucháte 30 rozhovorů o svobodě, které pro vás vysíláme z pražského Albertova živě. Se mnou ve studiu je snowboard krosařka, olympijská medailistka Eva Samková. Vy byste ale taky nemusela být 17. listopadu tady. Mohla byste mít volno, mohla byste někde si užívat, nebo byste mohla trénovat. Proč jste tady? Tak jsem tady, protože to pozvání mě vlastně strašně potěšilo. A když vidím ty hosty, který jsou tady přede mnou a po mně, tak si vlastně přijdu tak nepatřičně tady trošku. Ale tak takhle sedíte v této hodině nebo v této dvouhodině sedíte v dobré společnosti všech studentských vůdců z roku 1989. No, to je úplně šílený. A tak musím říct, že teďka jsem aspoň student dálkovej, tak to je jediný, co máme společný. Oni jsou bývalí studenti. Ale tak je pravda, že je to skvělá shoda okolností, že já jsem se vrátila ve středu ze soustředění a ve středu znova odjíždím. Takže je to skvěle nadčasovaný, asi to tak mělo být. A protože ta atmosféra v Praze teďka ten víkend nebo vlastně poslední týden je vlastně hrozně taková dojemná a hezká. Já jsem na to taková citlivá a mně se to strašně líbí vlastně, takže mám pocit, že je to fakt důležitý, že samozřejmě, jak je těch věcí hodně, tak dost lidí může mít pocit, že už je to takový přežitý, ale to, pane bože, vůbec. Myslím, že bychom nikdy neměli přestávat si to připomínat. Takže dneska dojdete ještě na národní třídu. Včera jste byla na demonstraci. Jo, přesně. A moje maminka
maminka, moje maminka se těší na dnešní program, ta už jako dneska přesně bude na národní třídě na Václaváku všude, tak ta si to užije naplno taky, ta s náma jela včera do Prahy, takže... Že rodina Samkových je tady, prostě obklopuje krouží. Nás. A máte to jako svátek? No jasný, jasný, mamka vlastně, i když u nás se nikdy na to tolik nehrálo, tak mám pocit, že poslední dobou možná i jak já jsem už trošku starší a mamka, tak jsme takový sentimentálnější. Ještě mi řekněte, protože to je pro mě úplně nová informace, vy jste říkala, já jsem student, dálkový sice, jo. Takže vám upřesněte, prosím. Já jsem znova začala studovat fakultu tělovýchovy, protože jsem udělala první ročník, pak jsem si dala 2 roky pauzu a teďka jsem znova ve druháku, takže pokud to dobře dopadne, tak někdy v budoucnu udělám bakaláře a bude ze mě aspoň trošku nějaký trenér, abych na to měla papír nějaký. Takže se vidíte do budoucna třeba za 10 let jako trenérka, 15. Mně by se to asi líbilo vlastně. Myslím, nevidím se nikde na svěťácích, zatím to ne, mě baví spíš ty malí děti, protože člověk je hrozně zajímavý, jak ty děti jsou rozjívený a vy jim řeknete jednu věc a když ji zrovna udělají, tak si říkáte, pane bože, jak to je asi díky mně, tak člověk může být jako ješitnej v tom trošku. Ale to se mně hrozně líbí, že ty děti jsou fakt takový nadšený a zároveň člověk nemá takovou zodpovědnost, jako myslím tu závodní, na tom svěťáku přece jenom je člověk jako hodně v tom závodu a je nervózní, i protože ty tratě jsou nebezpečný. Ale ty děti mě zatím baví, takže někde v Krkonoších bych se tam bydlela a chodila bych na tréninky s dětma. My dneska slavíme 30 let od události 17. listopadu. Umíte si představit, co bude dělat nebo jak bude vypadat Eva Samková za 30 let? No já jsem nad tím přemýšlela, než jsem sem šla třeba, že bude 50 let výročí revoluce a jaký to jako bude a tak, tak za 30 let mi bude kolik? 56, jo. Tak já právě doufám, že už budu chodit jenom na ty skialpy nebo na běžky v zimě, v létě jezdit třeba na kole, mít koně se psem a budu si tak nějak felit jako na samotě nějaký. Já si to tak představuji, takže doufám, že to všechno takhle vydrží. No, upřímně řečeno, na samotě si vás vůbec neumím představit. Ne, to já vlastně, já samozřejmě působím, já se hrozně ráda potkávám s lidma a komunikuju, ale občas přijdu prostě domů a jenom si lehnu a říkám si, já dneska už nechci slyšet vůbec nic. Obzvlášť po včerejšku s mojí maminkou, to bylo náročný trošku. Ta maminka měla nějaký zásadní projev k vám? Nebo? Ne, to vůbec, jenom moje máma mluví ještě víc než já, takže si to dokážete možná představit. Já mluvím hodně a moje máma ještě 2x víc, takže to je náročný. Ale bylo to skvělý, bylo to hrozně skvělý, jako to nemůžu zase říct, ale jenom jsem prostě byla večer ráda, že už je klid. Už je večer. No. Říká Eva Samková, snowboard krosařka, dnes byla hostem 30 rozhovorů o svobodě. Mám pro vás dárek, Evo. Na našem posledním setkání jste velebila kapelu Mighty Oaks. No jo. Tak tady máte. Ježíš, děkuji.